město Petr Sládek, druhé město Lubomír Loubal, na Golf Factory dojazdil poslední kvapku benzínu těsně, nafty, pardon, za cílem. Já jsem nevěděl, že tak dlouhý ta trať, já jsem myslel, že furt krátká, jak minule. Ona ta trať byla dobrá, len teraz tím teplom se natiahla, víš, to preto. A prvé město Milan Boháč. Děkuji. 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 Děkuji.